Dobrý den, milí diváci. Dačické zprávy s premiérovým datem vysílání 25. května začínají zrovna teď a já vás ráda provedu. Poprvé po několika letech se do mateřských škol v Dačicích podařilo dostat všechny děti, jejichž rodiče o to požádali. Celkem 6 pracovišť školky přijme 111 nových dětí a místo bude i pro ty nejmenší. K zápisu, který proběhl 3. května, se přihlásilo 111 dětí a všem mohla ředitelka mateřské školy sdělit dobrou zprávu. Dostalo se na všechny. A já mám radostnou zprávu, protože díky výstavbě nové mateřské školy za lávkami bude letos všem žádostem vyhověno. Poslední 4 roky přitom po každé muselo vedení školky 40 až 50 žádostí odmítnout, přestože měly třídy výjimku od zřizovatele i hygieny, že v nich mohlo být až 28 dětí. Díky nové a rozšířené školce za lávkami už budou mít všechny třídy jen maximálně 24 dětí, jak dovoluje legislativa, a i tak bude místo pro všechny. Od příštího školního roku bude mateřskou školu Dačice navštěvovat o 28 dětí víc než v letošním školním roce. Letos se navíc dostane i na ty nejmenší. Do školky nastoupí celkem 33 dětí mladších 3 let. Některým teď v době zápisu ještě nebyly ani 2 roky. Pro ty ředitelka plánuje samostatnou třídu. Moje představa je vytvořit jedno oddělení vyloženě pro ty úplně nejmenší, protože hlásí se i děti, které v současné době dosahují, třeba k zápisu přišly a bylo jim těsně, nebo je čekají teprve druhé narozeniny. Takže u těchto dětí určitě budeme usilovat o zvláštní podmínky, které se budou zejména týkat sníženého počtu dětí ve třídě. Mateřská škola Dačice má celkem 6 pracovišť. Přímo v Dačicích je to Sokolská, za lávkami Bratrská a Božiny Němcové a další 2 jsou v místních částech v Bílkově a Dolních Němčicích. Z Dačic Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr Kronika. Na příští školní rok se připravuje taky základní umělecká škola Dačice. Ta bude přijímat nové žáčky už začátkem června. V Dačicích se na základní umělecké škole vzdělává dohromady 550 žáků. Kapacita výtvarného i hudebního oboru se každý rok zcela naplní a na děti, které tu začnou své talenty rozvíjet od září, teď čeká zápis. Letos bude v pátek 1. a hned v pondělí 4. června, kdy bude škola pro uchazeče otevřená vždycky od 14 do 16 hodin. Na děti čeká k vyplnění test studijních předpokladů. Zápis je tak v Dačicích něco jako první kolo přijímaček, které vypuknou koncem školního roku. Přímo během zápisu se budou také vyplňovat přihlášky ke studiu. Ty ale rodiče mohou vyřídit už předem online na internetových stránkách školy. Dačice mají přívětivý úřad. Umístili se totiž na 3. pozici v soutěži městských úřadů a služeb, které úředníci nabízejí lidem v Jihočeském kraji. Ocenění převzalo městské vedení v Praze od zástupců ministerstva vnitra. 23 obcí spadá do rozšířené působnosti Dačic a všem jejich obyvatelům poskytuje místní úřad státní službu, výdaje řidičáků, občanek i další záležitosti. Za odváděnou práci skledili Dačice osvědčení přívětivého úřadu. Od letošního roku jsme se umístili na 3. místě v Jihočeském kraji a jedná se vlastně o soutěž všech úřadů v republice. Letošní rok to bylo 151 úřadů z celé České republiky a hodnotí se tam vůbec, jak úřad je vybaven, jak pracuje s lidmi, co jim může nabídnout, ať už prodlouženou pracovní dobu nebo objednávkový systém a další věci. Práci úředníků posuzovalo ministerstvo vnitra v 51 oblastech. Hodně z toho zjišťoval dotazník, hodnotil se i web a ve hře mohli být i mystery klienti. Je to zásluha opravdu všech lidí, co na úřadu pracují, a všech těch, kteří mají nápady a přichází se s něčím novým, jako je rezervační systém, platba, možnosti platit kartou za vstupenky a další věci, které jsme za poslední roky udělali. Novinkou posledních let je například kompletní předělání oficiálního webu města. Tady si lidé mohou třeba snadno ověřit přítomnost konkrétních úředníků. A na přelomu února a března spustili Dačice aplikaci Mobilní rozhlas, která zájemcům zasílá aktuální informace do telefonů a na maily. 3. místo v soutěži přívětivých úřadů nicméně otevírá i témata, na kterých je dobré zapracovat.
Jsou to určitě další věci pro občany, to znamená, jsou to i takové maličkosti, které pomůžou maminkám jako přebalovací pulty, ty se tam, je to zajímavé, taky hodnotí, takže to určitě uděláme, protože myslíme si, že pro řadu maminek nebo rodičů je příjemné, že můžou v nějakým příjemným prostředí a někde si dítě přebalit, když už tady třeba delší dobu musí čekat, dětské koutky a další věci opravdu pro rodinu s dětmi. Podněty na budoucí zlepšení čerpal úřad od vítězných krajských měst. Dačice v soutěži přívětivých úřadů předčil Tábor, který skončil jako druhý, a úplně nejpřívětivější jihočeský úřad mají v Českém Krumlově. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Zahrádkářskou kolonii v Toužině propojí s městem nová stezka pro pěší a kolaře. Ti se už na podzim nebudou muset přepravovat po hlavní silnici na Hradec. Na investiční akci se městu povedlo získat dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Až 6 000 aut za den projede výpadovkou z Dačic na Jindřichův Hradec. Vysoké číslo znamená riziko pro kolaře i chodce, kteří se podél silnice přepravují do zahrádkářské kolonie Toužín. Právě sem povede z dačické lokality na Nivách nová stezka. Dlouhá bude něco málo přes půl kilometru a její šířka se plánuje na 2,5 metru. Výstavba společně s terénními úpravami a zbudováním pásu vegetace kolem si vyžádá 3 miliony korun bez daně. Celých 85% ale uhradí dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Na zhotovení trasy má město už zhotovitele a začít stavět by se mělo v červnu. Vše hotové bude nejpozději do konce září. Přibližně 80 000 korun vybral městský úřad v roce 2017 na pokutách za delikventní chování. Komise k projednávání přestupku řešila víc případů než v předešlém roce a díky loňským změnám v zákoně se zpřísnila i výše uložených pokut. Pomluvy mezi lidmi, násilí anebo ničení cizího majetku. Takové věci řeší radniční odbor vnitřních věcí, buď pokud přijdou sami poškození, anebo když případ deleguje policie anebo soud. Vloni se na městském úřadě řešilo o 20% více přestupků než v roce 2016. Neznamená to ale, že by se v Dačicích víc porušoval zákon. Radnice měla několik měsíců na starost i sousední Slavonice kvůli nemoci tamních úředníků. Celkem město muselo řešit 235 záležitostí. Z této části přestupků jsme některé přestupky postoupili, těch bylo s tím 18 přestupků, dále jsme tam měli 44 přestupků, které přichází do nového kalendářního roku, ty jsou dosud nepravomocně uzavřené, nebo tam, kde v podstatě dochází k nějakým běhům lhůtám, které ještě nejsou uzavřené, pak jsou to přestupky, které jsme odložili. Těch je 118 těch přestupků, je to tak z toho důvodu, že opravdu některé přestupky jsou takzvaně návrhové, to znamená, že občané v podstatě tam nedali souhlas k zahájení řízení. Nejvíc řešila dačická radnice poškozování cizích věcí, urážky a hrubé jednání. Zpronevěr anebo krádeží je u nás méně. Další tou kategorii přestupku, který jsme projednávali, veřejný pořádek. Takže tam jsou především přestupky na úseku veřejného pořádku, jako rušení nočního klidu nebo neoprávněný záběr veřejného prostranství. Jak ty přestupky projednáváme? Projednáváme v ústním projednání přestupků, takže za komisního složení přestupkové komise anebo referensky. Zkrácené řízení je pro nás důležité, protože umožňuje rychlejší, hospodárnější vyřešení toho přestupku nebo uložení příkazu na místě. Na pokutách se loni v Dačicích vybralo celkem kolem 80 000 korun. Nejvyšší sankce jsou za fyzické napadení. To se účtuje už od 5 000. Loňské novinky v zákonech navíc pokuty zpřísnily. Právně se už ani nemluví o sankcích, ale o správních trestech. Třeba občanského soužití je možné občana postihovat až do výše 30 000 korun za opakované delikventní jednání. U přestupku proti majetku původní sankce byla za původní právní úpravy jenom do 15 000 korun. Dnes již je sankce kolem 50 000 a při opakovaném recidivním chování až 70 000 korun. Co se obecně ví méně, je možnost zaplatit na místo pokuty dobročinnou činnost. Vyčíslenou částku za přestupek může každý odkázat třeba na charitu nebo neziskovou organizaci. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Blížící se Den dětí oslaví také v Borku. V místní části je program nachystaný na sobotu 2. června. Více jsme zjišťovali v pozvánce.
Já bych vás chtěla jménem spolku Borek pozvat na náš tradiční den dětí, který se koná 2. června od 2 hodin na místním hřišti. Tímto jste kluci a děvčata srdečně zváni, přijďte si s námi zasoutěžit, bohatý program je pro vás připraven a samozřejmě i sladkosti. Určitě budeme mít letos nové soutěže, budeme malovat na trička, to jsme taky v minulých letech neměli, a pokud posečkáte do večera, tak budeme mít i kácení májky, letos poprvé u nás v Borku. Že se při výstupech na rozhledny a věže nesmí kouřit, není zase tolik neobvyklé. Na věž kostela svatého Vavřince se bez tabáku bude stoupat už na konci května. To město oslaví Mezinárodní den zaměřený proti kouření. Program ale nebude zdaleka nachystaný jen uvnitř dačické vyhlídky. Takže chtěla bych vás pozvat za zdravé město Dačice na kampaň Den bez tabáku aneb výstup na renesanční věž za čistým vzduchem. Budeme tuto kampaň pořádat ve čtvrtek 31. května od 14 do 17 hodin. Bude to ve věži a kolem věže kostela svatého Vavřince. Můžete se těšit na soutěže, pro děti jsou připraveny soutěže jak ve věži, tak i kolem věže. Soutěže nám připravili městské lesy Dačice, jockey klub Malý Pěčín, bude mít zase připraven kvíz, protože doveze minizoo a možná i koníka na svezení. Pro dospělé bude trošku takový zážitek výstup na věž s dýchacím přístrojem, které nám zapůjčí hasiči. A dále bude k dispozici zase dílnička s dačickým okénkem. A proč vlastně poukazujeme na nebezpečí kouření? Začíná to být velkým problémem a v podstatě i trendem u mladých lidí, takže chceme tady na ten celospolečenský problém poukázat. Další roztančenou kostku cukru má za sebou naše město. Tanečně pohybová soutěž byla i tentokrát v režii Domu dětí a mládeže. A letošní ročník se může pochlubit rekordní účastí. Sportovní hala v Dačicích byla 19. května ve znamení roztančené kostky cukru. Pohybovou soutěž organizuje už třetím rokem místní dům dětí a mládeže. Kostka cukru, musím říct upřímně, že jsme se inspirovali na různých jiných soutěžích a řekli jsme si, když to zvládnou oni, zvládneme to i my. A tak jsme to zkusili, zadařilo se, všem se tady u nás líbilo. Dačice je krásné město, nalákali jsme je na známou tradiční kostku cukru, takže opravdu k nám děti z celého okolí jezdí velice rádi. Do Dačic se i letos sjeli týmy ze základních uměleckých škol, domů dětí i amatérské anebo profi soubory. Pokaždé má událost větší počet zúčastněných než v předchozím ročníku. Soutěží se v kategorii aerobik, různých vlastně věkových hranic, takže aerobik, show dance, street dance. A potom tady máme volný styl, který třeba letošním roce zahrnuje country, máme tady i stepy a takové diskotance. Co jste za tým? Aerobik tým Lena. Takže jste přijeli z Hradce, je to tak? Jo. A co jste tady tancovali? Pomádu. A co jste za tým? Body Talk, JVK a Aničkův Hradec. Takže jste přijeli z Hradce? Ano, z Hradce. A s čím budete vystupovat? Se street. Street dance. A show dance. A jak dlouho vám trvalo se na to připravit, tady na to vystoupení? Celou sezónu, takže od začátku až celý rok vlastně. Jsme tým Mši a Zeši Bartuškova. A jak dlouho vám třeba trvalo se připravit tady na tu soutěž? Tak dlouho. No, jako víme, ale tak... Tak od začátku školního roku vlastně. No, nějak to. I když byla nejstarší kategorie 14 až 17 let, do průměru se vešly i 20-leté tanečnice a nejmladší soutěžící měli teprve 4 roky. Letošní ročník roztančené kostky měl dohromady 402 účastníků. Jsme uvítali vlastně 37 tanečních skupin, což je velký počet, je jich ještě více než loni. A přivítali jsme tady třeba děti z různých měst, ať je to Jindřichův Hradec, Třebíč, Počátky, Žirovnice, Studená, Batelov.
V silné konkurenci si dačice dokázali urvat dvě první místa za step a aerobik, další dvě druhá a jedno třetí místo. Pohár za vůbec nejlepší výkon putoval stejně jako v loňském roce do Jindřichohradeckého domu dětí a mládeže za střídencovou skladbu V zajetí. Z Dačic Lucie Havlíčková a Ondřej Alexandr Kronika. A to je pro dnešek všechno. Přeji dobrý vstup do měsíce června a budu ráda, pokud se opět někdy příště potkáme při sledování Dačické televize.